A já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A opět tady máme Traitora a stále mám své růžové vlasy. Stále jsem se nezměnila. Venda si teďka něco chtěl kupovat, ale prej na to nemá, takže smůla. Já mám, počkej, kolik mám coinů? Já vůbec nevím teďko. 645. A tak ono, ještě kousek. Ono právě já jsem si chtěl kupovat nějakou tu bedínku třeba s nějakým tím nožem nebo něco. To chci pak taky, no. 750 to stojí. No, já mám 5 kilo nějaký takový, no 5 kilo skoro. Něco málo přesto, tak pak si něco taky koupíme. Ale to mi tak zaberou 2-3 hry, bych řekla ještě. A uvidíme, co budeme teďka. Tak jo, nevím mám sám. Málo procent, mám jenom 2%, takže si myslím, že nic. Až tak jo. Mám fakt 2%. Je to až takový divný, že předtím jsem měla nějakých 7 nebo 9 a najednou to spadlo na 2. Jako takový to, ale děti, já jsem ještě traitor nebyl. Do prčesa holka mi to vzala. Dobře, já mám kladívko. Kam s kladívkem? Jo, tamhle. Mně se hrozně líbí, jak tady máš prostě ty věci interaktivní, jak můžeš furt neustále něco dělat, opravovat. No jasný. Koho tam zabíjíš? Já? Dej to byl této F-ko. Vole, jsem otvírala dveře. Nechci říkat, ale mačkání F-ka zní jinak než klikání mamiži. Dindo! Lidi, já se tak těším, až budu v jedné místnosti někdy. To je tak nefér. Maki, no takhle mi tady lháte. Vendo, to nesmíš takhle hned říkat. No tak jo, no, tak někdy příště, když tak, no. Ty vogo, to mi úplně zkazíš, pak jako já se aspoň budu zbrat jako jiný, že jo? Ale jako já nechci nic říkat, ty, jak jsi právě řekla, že no, já mám tak málo procent, tak mně to bylo jasný, že hned Makina bude prostě ten zabiják. Ne, ale mě to ještě než ti to jako napsalo, že jsem traitor, tak a ty vole, proč mám tak málo procent, já jsem ještě nebyla a pak, no tak dobrý. No právě logicky, že máš málo procent, kvůli ale tomu, že... No, ticho. Prostě je to tak. Ticho. Jinak, pro info, já mám spíš hodně zase procent, jo. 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 Takže... Ty vole, kluku. Kuku? Já mám tady zabít nějakou holku. Tak hlavně doufám, že já na tebe jako nenarazím. Ne, já tě nechám, jedno z posledních. Jo, takhle, jedno z posledních. Možná. Cože? Ne, tady ještě nejsou vůbec udělaný ty počítače. Jo, jsou. No tady u mě, kde jsem já, tak dva počítače tady nejsou udělaný. Jo, takhle, myslíš udělaný, já myslím, že tam jako nejsou jako udělaný, že tam nejsou ty počítače. Ne, že nejsou jako... chápeme se. Jo, asi jo. Nevím, nemůžu najít jakoby slovo pro to. Nevadí. No prostě nikdo holka neudělal. Holko pocen. Ježiš, máme Makina! Nebo já tě zabijet teďka nebudu. Neskákej, víš, že to nemám ráda. Dobře. Musí se Makině teda vyhnout. Jak chci házet, holka? Máš chcípnout a ne, že tady budeš skákat. Já jí vidím, jak tam skáče. A neblbý, že to skákání, ještě tomu trvá jako nějakou dobu, že jo? Aha. Nebo ne to skákání, to švihání potom, potom meči i vůbec zabíjení vždycky trvá. No jasně. Jo, teď já mám asi ten tvůj počítač, jak jsi říkala. Mám to. Dobrý. Radši se zavřu. Sakra blbá koule. Blbá koule. Jo, blbá koule. Maki si tady bude chránit svoji zbraň a nikdo ji nedostane. Takže mě vlastně teoreticky nemůžete zabít. To je pravda. To je pěkně nefér. No, vidíš. A? Ne! Dělá to Maki. Ne! Pacem! Zapomeň! Aleši! Už jsi mrtvej. Maki chce totiž dostat hodně coinů. Počkat, vy už jako za 9 sekund odejdete? No to ne jako. My uděláme hezky, pa. Tak to je pěkně nefér. Teda, pokud najdu exit. Chápu. Kde je exit, kurňa? Tamhle. Jo, tati. A oni jsou tady dva daleko, ale od sebe, to je pěkně naprd. No to je dobře. Tak, otevřem si dveře. Tady asi nic, tady jdu sem. Ha, pojď sem. Ne, já ji nestihnu. Já to nestihnu.
No to je hnus, lidi. Tak a my jdeme 3 hezký k exitu. Paráda, utekli jsme. Počkej, jo dobrý, už se jako, že neuteču. Ještě Melissa chybí. Tak jo, už všichni. Sakra, ale doufám, že dostanu spam prachy. A je, já maky, já mám zrovna 760, tak já si můžu koupit konečně bednu. Když tak já 900 pade. Jsem získala a mám 609. Ale mám krásně jakoby level 8 a dostanu ještě 75 coinů, což je úplně skvělý. No jasně. Ale i tak mám 684, tak možná v příští hře, nebo po další hře, my jsme si už mohli něco koupit. Já mám toxický nůž, koukej, počkej, hele, koukej, jako jídla zelený. Aha. Jako, jako nic moc, ale aspoň něco, nějak jako jiná barva. Jasný. To mě by se líbilo, kdyby se pak přidali v budoucnu nějaký ty efekty zabíjení. To by bylo dobrý, no. Bylo dobrý. Nebo podle toho nože by se odvíjela ta smrt. No. To by bylo to fajn. To bylo taky dobrý. Tak jo, teď jdeme to. Jo, jo, tady Maki si vezme šroubovák. Šroubovák. Ale má je vtipný, že ty tady máš normálně nahoře v tom pokoji, máš zrcadlo obří. No, a nejseš vidět? No, když i na něm stojíš, tak nejseš vidět. Prostě co? Nevadí. Některé lidi pobíhají. Mně přišel stejně někdo, rozpadl přímo přede mnou. Jaj. Bylo pěkně divný. Maki tady zaleze do nějaký místnostky, jestli tady náhodou něco nebude a vypadá to, že ne. Jo? To je ale hustá sprcha. Teda pokud to je sprcha. Jo, je to sprcha, hustý. Sice asi teďka jsem se tady neměla dobrý. Je tady něco zdržovat ohledně toho, že nic dávat nebudu. Nevadí, ještě tady třeba bude něco. Jinak Maki, tvůj klon je... Ono je tady víc, sakra. Jo, můj víš. Klon je opět, tak já si začnu dělat tady počítač a doufám, že nepůjde sem nahoru. Já právě od ní zdrhám, jak svin. To mě štve, že nemůžu mít dvě věci v ruce. Jakože zbraň. Kladívko a šroubovák. Dobře, já pojď, co? Jak to teďko přesně vlastně myslíš? Tak, jak jsem to teďka řekla. Kladívko a šroubovák. Je, už nemám zase žádný coiny. Jo. Jsem zase všechno sebral. Kolik má pes? Má taky plno. To je hrozný. Jo, hele, vidíte lidi, tady to, vidíte, ježíš, chudák holka, ta už to do... Prčic. Co je? Já chudák holka, že ona přímo před, jakoby tím cílem, kam dáváš ty věci, ty tři, to kladívko, šroubovák a to třetí, tak ona přímo předtím umřela, ne? Jo, super, tak si vezmu tu další věc, ne, rychle, a vlezu dolů a zabije mě můj klon. Super. Dobře. Takže asi jako teďka momentálně tolik coinů nedostaneme, jinak ten klon s tím druhým asi teoreticky, to seš asi ty, ne? Ne. Takže jo. Ano. Tak jste velmi dobří, už vám chybí jenom jeden člověk. Jo, a kde je? Já to nevím. Tady, jo. Nazdar. No, vidíš. Pojď sem, vytáhni ten nůž, dobrý, no, no tak vidíš. Máme to. Tak, tak to ano, tak jste byl fakt dobrý a rychlý. No, já jsem celkem rychle jel, no. Jakože za... 44 korunu, tak to si opět nic nekoupíme. Jo, 95, to je paráda. Oh. Krása. No, tak to si nic opět nekoupíme, takže snad další hru, po další hře si něco koupíme. Už by to asi chtělo, my si chvilku počkáme, než začne nová hra. Ha, začíná nám další hra. A samozřejmě Maki si musí hned najít nějakou věc, co bude dělat, protože si to... Jo, vidím, že asi si nic nenajdu. Jak to? Tak trochu jako jsem někde, kde nic není. Já tady taky teda vůbec nic nemám, no, ale počkej, mám šroubo... Ne, co to je? To je šroubovák asi, předpokládám. No, jasný. Ne. Aha. Jo, je to šroubovák. Ale že hned po mě jde, což se mi jako nelíbí, protože já se chci zahrát. Holka! Chci mě zabít. Aleši, příště mě hned nezabíjej, když točím. Dík. Nemám to ráda. Takže už jsi mrtvá? Já už jsem mrtvá, no, protože jsem šla jako první na stranu, no, prostě hned první na řadu. Chápu. Což jako bída, no. Nevadí, tak se budeme spán koukat na vendu. No holka jde přímo za mnou, no. To tu bude taky docela jo, rychlý. Je to traitor. No právě, no. Okej, okay, tak to bylo fakt rychlý.
Já bych si možná počkala, možná jenom takhle jakoby do konce této hry, vy to neuvidíte. A uvidíme, jestli získanu těch pár coinů a třeba něco dostanu. Nebo že bychom si mohli koupit tu další bednu, nebo prostě nic, no. Takže chvíli necháme těch 4 minuty, než ubědou a pak se koukneme, kolik dostaneme. Krása a opět, je pouhých 11 coinů, že jsem nic nesebrala, takže lidi, nemám na to ještě pouhých 11 coinů mi chybí. Nevadí, snad příště a já bych to tady hezky ukončila, doufám, že se vám to líbilo, bohužel jsme umřeli hned vždycky na začátku, nevadí, třeba příště to bude už lepší a příště si koupíme nějakou věcičku, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.